Já srdečně zdravím, tady je Radžiníš a vítám vás u věšteckého balíčku, což je věštění na pokračování. A my se tady setkáváme po druhé v tomhle roce. Doufám, že se nepletu. V každém případě, já když jsem si zpětně pouštil ten první věštecký balíček, tak mně přišlo, že tam není na co navázat. Což je asi trošku hloupý, když jsme ve věštění na pokračování. Ale třeba mě karty překvapí, třeba se to odhalí, až když ty karty jako rozložím. Ale že bych jako si řekl, tak na tohle to navážu, nebo tak mi přijde, že prostě ne. Tak se nechám pro změnu kartama překvapit. Vlastně v tom minulém věštění na pokračování hovořili o rozdílných vstupních bodech. To bylo tak jako jediné, co mi tam chodilo, že by se dalo... použít. Ale nechce se mi to dělat jako na silu, víte? Že by to muselo jako přijít. Bych se měl zeptat karet, na co navázat. Já se směju, protože celou dobu tady koukám na tu krabičku a říkám, jestli bych já neměl říct lidem, že si můžou koupit mini tarot pana Rohlíčka. Tam přijde, že je jediný, co tady navazuje z minula. Že i minule tady vlastně ta krabička ležela. Ona byla tady takhle v rohu na háčku a neumrousku. Já jsem ji sem dal, říkám, tak navážeme. Tak jsme navázali, přátelé. Tak jsme navázali aspoň tímhle, aspoň tou krabičkou, aspoň tím motivem, když už ničím jiným. Ono to nějaký význam má, asi energetický, jo. Že tam nemusí být nutně navázání, teda myšlenkové, ale může tam být čistě jenom energetický poutko, tečka. Proč ne? Proč by tam nemohlo být jenom to vědomí, že navazujeme? Tak jo. No, tedy by to člověk chtěl vytáhnout, že jo. Ale mě se tím krásně jako ulevilo, musím říct. Úplně cítím lehkost, že teď, jak jsem tady předtím míchal karty, mě bylo úplně špatně. Jako z toho, že bych se tam měl do toho vracet. Takže ne, přátelé, nový příběh. Já jsem tam vlastně říkal něco o nekonečném příběhu, jakože nekonečně mnoho příběhů, tak jeden z dalších je a uvidíme. Ježiš, to se mi ulevilo. No jo, tak jak na to vyložíme. On mi tady chodil už keltský kříž a říkal jsem si v duchu, a tak ten vykládá každý, ale proč ne, že? Proč bychom si nemohli dát klasiku? A uvidíme, co nám tu vzejde. No jasně, máme tady konec, úplný konec, násilný konec, což může být to jako nevracet se tedy zpátky už k tomu, co bylo. A mimochodem, ona tam byla podobná karta. Ona tam nebyla v tom minulém výkladu desítka holí, byla tam devítka holí, která tomu předchází. A já, když jsem se na ten výklad koukal, tak jsem si říkal, jako v duchu, protože to byla poslední karta, která tam padla v čakrovém systému, nebo v těch sedmi kartách rozložených, jak chcete, tak na ní jsem se vlastně zaměřoval. Takže tady máme pokračování, což je ta tíha, kterou jsem tady cítil. Jo, že to je to, že se to akorát přihustilo v té věci. A hraje tady roli mateřství. Jo? I tam se vlastně hovořilo o mateřství, o matce, nebo spíš takhle, o dětech. No a teď tadyhle máme jako řešení královnu holí, která mi ukazuje, no dívej se teď na sebe víc než na matku, dívej se víc na sebe jako na milenku ve svém životě. Začni nový svůj příběh jako ženy, jako milenky.
už nebuď tou matkou. Asi nemáš být matkou ve vztahu ke svému partnerovi. Potřebuješ nastolit nějakou harmonii, nějaký klid. A všichni okolo tebe to už vědí, jo? I ty sama to vlastně už víš. Ty tady operuješ jako s penězmi, máš jako strach, jak to s penězmi bude a všechno, a sklouzáváš i trošku jako do mateřsko-mužský energie. Jo, že ty budeš ta, která to pořeší. Ale tady působí jako vyšší spravedlnost, na nějaké spravedlnosti tady celá vlastně stojí, takže chce to být trošičku víc spravedlivý i vůči sobě, nejenom jako vůči druhým. A tím se to celé dá vlastně do pohybu. Takže v té záležitosti, o kterou se tady jednalo, tu dojde k určité úlevě. A přijde mi, že přes tuhle tu fázi to bude muset projít, že se tomu nedá vyhnout, že to kolo štěstí tady vlastně musí v podstatě toho pana Rohlíčka jako rozdrtit, jakože to je takový kolo, kde se tře a kámen o kámen. A potom pan Rohlíček vlastně teprve se z toho jako zdvihne, jakože se nadechne, jakože se mu uleví. A ona, ta císařovna a ta desítka holí a potažmo desítka mečů, to je vlastně, když to tak vezmu, je vlastně takovým mumifikačním procesem, jsem je chtěl říct. Jo, že tady musí dojít na duševní úrovni k nějakému mumifikování. Jakože něco musí umřít, musí se to mumifikovat a pak teprve někde vyroste nějaký nový výhonek. Možná proto nám to tady tak barevně ladí na konci. Někde jinde vyraší výhonek bambusu, ku příkladu. Aby mohla vzniknout nová krása, ta stará musí zemřít. Jako je to tady i o nějakém... jako milenka nemusí být nutně mladá, krásná. Milenka může být zralá, ku příkladu. Milenka může být i seniorka, mi chodí říct. Jo? To neznamená, že seniorka nemůže být skvělá milenka. Ale už tam je jako plná akceptace toho svého nového stavu. Jo, není to, že si ta královna holí hýčká svoje mládí. Tady to je, že vlastně projde to mumifikací a pak už je jako plně v souladu. Prosím vás, já neříkám, že jste mumie. Já říkám, že ten proces mumifikační je tady v tom duchu akceptace, ale jako přechodovýho rituálu spíš, jakože já se vlastně přerodím. A tady to je všechno o ženách, v novou ženu. Jo? Ale v každém případě minimálně z matky do milenky. Aby se ulevilo taky trochu tomu císaři. Protože ten císař co? No, utíká z domova. No tak asi když má doma matronu, co mu furt říká, co má jak dělat a nosí kalhoty a pásek, já to přeháním, tak asi si uteče za nějakou pěknou, šťavnatou, a já neříkám mladou, abych vám potvrdil nějakou domněnku, že jo, ale ta královna holí dokáže přilákat svou vůní, mi chodí říct, vůní, dokáže přilákat toho svého muže. Ještě mi chodilo s tím mumifikačním procesem, pokud pracujete jako magicky s rituály, asi máte použít mumio. Asi tak. No a my se uvidíme příště, ale na co navážeme, přátelé? My příště navážeme, a teď si to řekneme, na tohoto kolo štěstí, tedy kam se to celé vlastně protočí. Do jaké nové fáze. To se dozvíme asi příště. Ale je to přirozený vývoj, takže on se to nejdřív musí utvořit, aby se to v těch kartách zkrátka odrazilo. Pa, pa, pa.